Společně sledujeme dění druhého závodního dne meetingu CSIO v pražské Velké Chuchli a velmi milým pátečním hostem Aleš Opatrný. Krásné ráno. Krásné ráno. První závodní den vašima očima, já si myslím, že docela příjemný rozjezd. Tak určitě je úplně fantastický, ty závody mají opravdu úroveň. Zažil jsem, říkám, už spoustu CSIO v Čechách, ale myslím si, že určitě ne na takovýhle úrovni, co se týče pořadatelského celého týmu, toho zázemí tady a samozřejmě ještě to doplňuje ta kvalita těch top jezdců. To je pravda, startovní listiny jsou hvězdné, které nevídáme v Čechách úplně pravidelně, krom meetingu Prague Playoffs. Na koho se vy speciálně těšil tady v Praze? Tak my se s těma jezdcema trošku známe, všichni mezi sebou, ale samozřejmě, když člověk potká Jeroma Doubledama třeba, který mistr Evropy, mistr světa, olympijský vítěz, vyhrál všechno, co by se asi na světě dalo vyhrát, tak s ním si člověk vždycky strašně rád pokecá třeba. Dnes páteční program s jednou velkou dominantou, a to je samozřejmě Pohár národů. Velký svátek, řekl bych, a pro vás i možnost splnění nebo doplnění si olympijské kvalifikace. Tak určitě strašně moc se na to těším. Už když jsme se to dozvěděli před 8 týdnama, tak už jsem se na to strašně moc těšil, že tady budu moct být na startu. A samozřejmě nejdřív musíme bojovat všichni jako jeden tým. Za ten tým i vlastně jedeme. A to, že si doplníme k tomu ještě tu olympijskou kvalifikaci, tak to doufám, že už bude samozřejmost. Pojďme se podívat v trošku obráceném ranku. Nejprve ta olympijská kvalifikace. Jaký je ten klíč, jak se dá kvalifikace doplnit? Tak z dnešního poháru národů první kolo, když zajedeme do chyby, do 4 trestných bodů, tak tu kvalifikaci máme, neboli druhé kolo čistě. Samozřejmě čas bude určitě dneska i taky krátký, ten bude hrát taky velkou roli. Chybka se může stát rychle, ale člověk musí dávat pozor na ten čas, protože 5 trestných bodů vlastně už nestačí, takže na to musíme dneska taky myslet, ale doufám, že to poběží celému týmu skvěle a už kvalifikujeme více koní, než momentálně máme pouze jedno. Složení týmu. Kvartet je známé. Anna Kilderová, Ondřej Zvára, Kamil Papoušek a vy. Jaké bude pořadí v týmu? Tak trochu jsme to probírali. Anička jako jediná dáma v poli dostala takovou přednost, takovou výhodu, že si může vybrat. Ona si vybrala druhé místo. Pak jsem to probral s klukama, protože Anička má svoji trenérku, Ondra Zvára má svýho trenéra, samozřejmě já na to vždycky hodím trošku jakoby v oko. S Kamilem vlastně trénuju, tak já taky trošku částečně, takže jsme se domluvili, že vlastně Kamil půjde jako první, abych se měl čas na něho soustředit. Jak jsem zmiňoval, Anička jde druhá, Ondra třetí a já, jak už jsem se na to zvykl, tak finišuju. Finishman. Ve startovní listině 13 týmů, Češi půjdou jako šestí, to je dobrá pozice? Tak myslím, nějak takhle už jsme dělali nějaký rozhovory, takže to bylo trošku i naše přání. Myslím si, startovat úplně na konci, tak už by člověk znal hodně těch výsledků, byl by malinko, si myslím, víc pod tlakem, takže tohle, co nám pasuje. Výhoda je, že vlastně před 4 hodiny před pohárem začínají 4 jezdci, kteří si vlastně taky tu kvalifikaci potřebují splnit s těma koňma, takže i kdyby jsme měli startovat první, tak to není žádný problém, protože máme šanci se podívat právě na tyhle jednotlivce, aby jsme věděli, jak ten parkour vypadá. Uliano Lecány a jeho parkoury a samozřejmě si ho pod jeho taktovkou řekněme Pohár národů. Tak určitě to nebude žádná procházka, tak jak znám Uliana, ještě když tady má takovéhle top jezdce a top státy, které vlastně vydáme na mistrovství světa nebo na olympiádě pravidelně, takže určitě se máme na co těšit. Myslím si, že tady už měl postavený jeden skok, který vlastně má připravený na odpoledne a už je hezký. Počasí. Dnes velikánské horko, jak to hodně působí na koně, na lidi? Tak horko je. Je to pro všechny stejný, takže nikdo tu výhodu mít nebude. Samozřejmě některý kůň to snese líp, některý kůň hůř, ale to si člověk nevybere. Zase třeba, kdyby třeba náhodou dneska pršelo, tak by to taky třeba některým koni nesedilo, takže
myslím si, že se s tím popereme úplně bez problémů a žádný handicap to nebude. Já děkuji za velmi příjemný rozhovor. A ať se daří nejen dnešním poháru národů, ať slavíme. Tak jo, taky moc děkuju a pokusíme se o to. Díky.